Takže čusík, vítám vás na kanále Hanis Games a dneska jsme tady opět ze hry Brawl Stars. V minulém videu jsem vám ukázal můj kód a hnedka jste si mě přidali celkem v hojném počtu, dokonce jsem už s některýma z vás odehrál pár duoher, každopádně dneska zahrajeme si tuhletu novou postavu Colta, mám ji tady aktuálně bohužel zatím jenom na jednice, každopádně mám už tier 11, dáme si tady klasický solo showdown a dáme si pár her a uvidíme, vidíme tady první nějaké týpky, neviděl jsem tam žádného extra dobrého bravlera, takže snad tuhle tu první hru dneska vyhrajeme. Hnedka tady je první bednička, takže ju hnedka čapneme. A dokonce nahoře vidíme bedničku číslo 2, tady nějaký týpek, že by ho rozsekal. A nechám ho bejt. Ať si tam hezky zafajtí s někým jiným a já půjdu v klidu pro druhý Energy Crystal. Takže OK. Vidíme nějaké první killy, tady padají, už nás je jenom 7. Každopádně tady je cápek, kterého bychom mohli rozsekat a taky jsme to dali. To znamená 4 energy krystaly a půjdeme tady, vidíme jako taky osamocenou bedničku, která nám je čeká, jakože vem si mi, jo, tak si tě čapnu. OK, tak tohle asi nebylo úplně dobrý, takzvaně, ale utekl jsem, ani nevím jak, upřímně. Ještě ten týpek byl totálně křivej, protože jinak by mě takzvaně rozsekal flíger, takže dobili jsme si HPčka a půjdeme hezky pro odvetu. Někam zmiznu pravděpodobně, nevím, nevidím ho. Tak to zkusíme tady oběhnout z druhé strany a už tady někoho vidíme. A ten by mohl jít. Někdo nám ho vyžral, což se mi vůbec nelíbí. Ale, že by... Ale jo, padlo to tam. A už po nás jde další cápek, a.k.a. pan El Primo. Pane El Primo, takzvaně jste to zkusil, ale nevyšlo vám to. Have a fun, jasně, měl jsem velice fun, takže první hra hotová a jdeme takzvaně si rád hnedka druhý golo. Vidíme tady dva derily, ale třeba to dáme. Takže OK, tady je nějaká druhá bednička, takže hnedka ji rozsekáme a jdeme pro další krystal. A zkusíme možná vyfajtit toho Daryla. Nějaký takový zmatený mi přijde, pobíhá tady zleva doprava. S někým tady fajtuje, ještě nemá ani jeden energy cube, takže možná bychom ho mohli zkusit rozjet. Nebo tady toho dole, že bych cvaknul. Co Daryle? Tak to bylo hodně rychlý teda, ti tam fajtujou. V hojném počtu takzvaně. OK, tak teď nás utnul. Normálně na jednu ráno. Napráska týpka, který tady kempí totálně. Jasně, on čeká jakoby na to, ale čekat si takzvaně může. Protože, co? Protože... tak to jsem teďka dojebal, to jsem dojebal. Moc HPček mi nezbylo. A týpek si jde pro další česky, což vůbec není dobrý, jakože vůbec. Radši takzvaně zeberu nohy na ramena, protože... Nebo že by ho zkusil rozjet? Jako nevím, no. Úplně se mi nechce, protože už jde pro čtvrtej. Radši půjdeme o dům dál, protože... Všichni zkouší, co vydržíme, ale nevím, no. Ten začátek jsme nedali úplně nejlepší, protože aktuálně nemáme ani jeden krystal, takže ten damage a HPčka, všechno tam bude velice poskromnu. Takže zkusíme aspoň někoho rozsekat nebo najít nějakou česku, jinak to nevypadá dobře. Tak jsme už jenom poslední proti jednomu a máme opravdu 0 energy cube, takže tohle ne, bez šance, dávám tomu 0%. No, to nešlo nic. Tady už je cápek, který... To je asi 8-bit dokonce vypadá, nějaký skin má nařáchlej, ale bude to podle mě 8-bit. No tak, pane 8-bité. No, aspoň že tak. Už jsem si nebyl úplně jistý, ale naštěstí se zabýval bedničkou a nesoustředil se na mě, tak jsem měl čas ho rozštípat. OK, tady týpek háže dynamity. Ale děkuji za najtování čestek, já takzvaně jsem je čmajznu a půjdu si pro tebe. OK, tady je, jasně, tak pojď. Tam je druhý cápek. Kámo, 8 HPček jsem mu nechal, 8 HPček, ale je dole. Máme tady showdown proti jednomu cápkovi, který samozřejmě se tady neschovává a ten má 5 energy cube, já mám 8. Moc jsem ho neviděl. A jo, dávám mu dobrý damage. Jasně, utíkej, hodím ti jaký smajlíka. Kamaráde můj,
A hotovo, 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 tohle byla celkem rychlovka, i jsme tam dali celkem dost killů. Pohodilo nás to někde nahoru, hnedka tady jsou dvě bedničky, u které klasický pan Daryl, kterou zkusím rozšvihat, ale nevím jak to půjde. Ale možná by ho mohl sundat, ne? Hodíme tam ultimátku, a jo, dal jsem ho. Tady zkouší nějaký další cápek na nás něco, já rychle seberu druhý krystal a půjdeme asi níž. Nebo zkusíme ho rozsekat. Vypadá to, že tady budou fajtovat. OK. Radši půjdeme pryč, protože to vypadá, že nemáme moc HPček a nerad bych dostal hnedka ze startu. OK, OK. Zkusil mě trošku nahantit, ale takzvaně jsem radši odbočil pryč a oběhnu to celé dokola, protože ten fight bych s ním asi úplně nevyhrál hnedka. A tady, že bych je rozjel? OK, tak to asi rozjíždět nebudu. No. To dokonce ani nevím, co to je za šampiona, tam ten cápek. Tak pojď, pojď. A jo, jako skoro jsem ho sundal. Když mu dám ultimátku, tak to zafungovalo. Čekal jsem, že bude hodně silnější. Napište mi do komentářů, jaká to byla postava, nějak jsem mu nepoznal. A tady El Poco. Který samozřejmě je ready na nás. Ale já taky. Tak pojď, pojď. A jo, mám ho, mám ho. Já si zkusím možná trošku naboostovat si tuhletu postavu, takže zvedneme i level z jedničky, dáme tam dvojku, to tady máme trojka, čtyřka, za stolik to ještě nestojí ty levely, pěti nízké, kolik to je, šestka, sedmičku. OK, na sedmičku už nemáme dokonce ty, jak se to jmenuje, powerpoints, takže nemáme powerpoints, tak počkej, počkej, toho bych ho utnul. A jo, podařilo se. Moc jsem to nečekal, ale pohodička. Jakoby ten začátek té hry je víceméně nejdůležitější část hry, protože pokud hnedka ze startu někoho sundáte nebo pozbíráte nějaké česky rychle, tak samozřejmě máte už nějakou výhodu oproti ostatním hráčům, což kor, když začínáte a třeba do první minuty hry nemáte žádný krystal, tak samozřejmě je to velice špatný a většinou tu hru nevyhrajete, protože ti soupeři opravdu budou mít na vás mega náskok a už prostě ten damage a ty HPčka tam nebudou. A nemáte pak šanci něco zahrát v pozdější fázi hry, takže samozřejmě někteří mají třeba taktiku, že jo, že vykempíme to tady klasicky třeba ve křoví, v nějaké té slámě tady, že jo, a čekají třeba, dokud všichni se nevykillujou a potom klasicky získají aspoň třeba druhé, třetí místo, ale mě to nebaví tam kempit. Já prostě hnedka hraju, buď jsem první, anebo jsem poslední, ale nebaví mě opravdu tady kempit, jenom abych pozbíral nějaké bodíky, že jsem skončil na druhém, třetím místě, to mě opravdu nebaví, takže já jdu prostě naplno, buď vyhraju, anebo nic. To je moje taktika. Takže jo, showdown, máme 6 energy krystalů. Jdeme proti poslednímu cápkovi, který někde bude asi číhat na nás, pravděpodobně už, ale já ho nevidím, ani vůbec netuším, kde by mohl být, ze které strany by mohl přijít. OK, tak takzvaně se prořekl a je... Počkej, jsme se zabili navzájem. No a pan Edgar zkouší finty. No nic, to se úplně nepovedlo, nevadí, vidíme se u dalšího videa, napište mi dolů do komentáře, jakou postavu mám hrát v příštím videu a tedy čusík.